Krásný dobrý den, začínáme s Českou tajenkou, tedy zábavnou soutěžní hrou, kterou nabízí výhradně televize Barrandov. Je zde začátek a klasicky musíme připomenout, oč se dnes vlastně hraje. Jackpot, jeho hodnota pro tento díl je 20 000 korun. Je o co hrát, takže se pojďme podívat na to, co že nás vlastně čeká. Čeká nás první, druhé soutěžní kolo. V rámci těchto kol vybereme vždycky jednoho finalistu. Ve finále se utkají vždycky ti dva lepší. No a následně nás čeká směnárna a boj o již zmíněný jackpot. Rád bych přivítal vás všechny televizní diváky, kteří právě teď volíte tento program a tuto soutěž, ale také bych rád přivítal naše dnešní soutěžící. Po mé levici začnu nestandardně od muže. Vítám pana Josefa, protože pan Josef je dnes pokolikáté? Po třetí. Po třetí a naposledy v České tajence. Tak to umožňují pravidla. Ale vaše tažení Českou tajenkou bylo velmi úspěšné. Máte tady celkem téměř 32 000 korun. Vy jste poprvé získal jackpot 20 000 a po druhé to byla další krásná částka. Vaše výhra byla výhra plus 50%. Vydělal jste dost peněz. Jak se máte? No, tak to víte, zadařilo se, no i když někdy to bylo se mnou jako na hraně, že zase jsem se z toho ale vyhrabal. Tak to má být, neupadnete, tak vstát a jít dál. Přesně tak, no. Je to hra. Vy jste se už dvakrát představoval, takže mnozí diváci vás znají, ale vy tady máte talisman. No. My jsme o něm ještě nemluvili a to jste tady po třetí. Nikdy nebyl čas. No. Co to je, prosím vás, za hračku nebo za loutku? Ukázat, no, je to takový sněhuláček. Je to památka na dávné mládí. Nedávné mládí? No, tak bych to řekl teda asi, ale v uvozovkách, že? Ano. Ale mám na to milou vzpomínku, která se mě drží celý život, já bych to dál nerozváděl a přináší mi to štěstí. Dobře, tak ať to štěstí se vás drží i v tomto dílu České tajky. Dobrý den. Vítám vaší dnešní soupeřku a to je Linda. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste odkud? Já jsem z Prahy. Co děláte? Pracuju pro jednu aerolinii nejmenovanou. A v jakém segmentu? Protože to je určitě velká společnost, takže jste přímo ve vzduchu. Zákaznická podpora. Takže když někdo něco neví, tak třeba se dovolám přímo vám, když mi nepoletí letadlo. Jak to? No počkejte, takže vy jste hromosod. No, někdy je to teda o nervy. Zbývá čas na koníčky? Zbývá, hodně čtu. Mám to do práce poměrně daleko, takže po cestě přečtu třeba 30 stránek. A počkejte, tak to jdete snad z Brna, ne? Ne, ze Žižkova. Ze Žižkova? No to je poměrně dost dlouhá cesta. Dobře, takže četba. Další koníčky? Z toho aktivního mám kousek od domu, máme bazén, takže chodím plavat. Jste plavkyně. Kdo vás přihlásil do České tajenky? No já. Tak to chcete zkusit? No. Tak ať se vám daří, ať to všechno funguje. Lindo, připomínám, jedno písmenko 100 bodů, samohlásky 800 bodů a uhodnutí tajenky je za kolik? Za 2000. No přesně, Linda je nabiflovaná, Linda to zná, správně tak to má být. Doufám, že vy jste také připraveni, pustíme se přímo do soutěžení a zde je první téma. Národní parky. Jsou pro nás naprostou samozřejmostí, ale jejich historie je poměrně krátká. Poprvé se myšlenka na vytvoření Národního parku objevila v Anglii počátkem 19. století. A začíná Linda. S jako Stanislava, J jako Jana, K jako Karel. Ale, Josef. L jako Ludvík, N jako Neruda. 800 bodů máte. M jako, E jako Emil, A jako Adam. Y. Lindo, máte to zpět. Využijte tu šanci. M jako Marie. Josef. B jako Božena. O jako Otakár. T jako Tomáš. Š jako Šárka. G jako Gustav, měkké I, V jako Václav, R jako Rudolf. Budu hádat. Chce hádat Linda, ozvala se hlasitě a to se mi líbí, s veškerou energií. Pane Josefe, co vy na to hádáte? Vy ano nebo ne? Budu hádat já. Budete hádat.
Je mi to líto v tomto okamžiku. Národní parky jsou pro nás naprostou samozřejmostí, ale jejich historie je poměrně krátká. Poprvé se myšlenka na vytvoření národního parku objevila v Anglii počátkem 19. století. Tajenku čte pan Josef. Šlo o jedinečnou jezerní oblast v severozápadní Anglii. Potřebuju kontrolu? Je to tak. Je to tak, získáváte body. Děkuji. Dostáváme se dál opět národní parky jako hlavní téma této soutěžní části. Básník William Wordsworth o této krajině napsal, že je to druh národního majetku, který patří každému. Pojďte. E jako Emil, A jako Adam, O jako Otakar, T jako Tomáš, Z jako Zuzana. Lindo, teď musíte. L jako Ludmila. S jako Stanislava. Máte 800 bodů. U jako Uršula. Ano. P jako Pavel. N jako Neruda. B jako Božena. Y. Co dál? Písmeno, prosím. V jako Václav. Další písmeno, prosím. Š jako Šárka. Lindo. Měkké I. D jako David. R jako Radim. M jako Monika. Já bych hádal. Chce hádat, Lindo, váš soupeř. Pan Josef, 30 vteřin do konce a otázka na vás. Hádám já. Necháte si to dobře. Teď se budeme společně dívat a poslouchat to, co nám Linda přečte. Tedy o této krajině básník William Wordsworth napsal, že je to druh národního majetku, který patří každému. Jak zní tajenka? Každému, kdo má oči na to, aby viděl, a srdce na to, aby se radoval. Já vás chválím. Je to vaše. Získáváte body. Gratuluju. Pěkný souboj, i když vy jste tam na můj vkus měla dost těch autů, ale to se vychytá. Dejte tomu čas. Ještě dvě tajenky jsou před námi, zároveň také 4 soutěžní minuty. Zatím to vypadá takto. Linda, 4500 bodů a pan Josef 9100. Jsme v mezifázi, je zde poločas prvního kola, tak pojďme si na chvilku odpočinout a za chvilku budeme hrát dál. Tohle je Česká tajenka. Právě teď absolvujeme cestu prvním soutěžním kolem a čekáme na jméno prvního finalisty. Bude to žena, anebo to bude muž, nevím. Vím ale jedno jediné, a to je podstatné, jaké bude téma pro další dvě tajenky. Machiavelli. Co je podle Machiavelliho společným znakem většiny lidí? Pane Josefe. L jako Ludvík, K jako Karel, N jako Neruda, B jako Božena, D jako David, prosím písmeno, pojďte. M jako Marie, E jako Eva, A jako Adam. Lindo, teď je to na vás. J jako Jana, S jako Simona, P jako Pavel. Co dál? H jako Honza. T jako Tomáš. Máte 900 bodů. Měkké I jako Ivana. To je dobře. Š jako Šárka. U jako Uršula. O jako Olina. Žet jako... Žába. Žába. Je to vaše. Machiavelli, co je podle Machiavelliho společným znakem většiny lidí? Tak zní zadání této tajenky, kterou nám přečte Linda, jakmile se osvěží. Čtěte.
spíše uškodí tomu, koho milují, než tomu, koho se bojí. Naprosto přesně, ano. Jedeme dál. Machiavelli jako hlavní téma, jako hlavní inspirace pro tyto tajenky. Niccolò Machiavelli nevěřil v dobrotu. Soudil, že všichni lidé jsou vlastně špatní. Lindo, opět vy. E jako Eva, A jako Alena, I jako Ivana, L jako Ludmila, D jako David, K jako Karel, O jako Olina, U jako Uršula, J jako Jana. T jako Tomáš, M jako Marie, B jako Božena, Y, Řet jako řečes. Já bych hádal. A chce hádat pan Josef a to je ten nejzásadnější okamžik. Ten, kdo uhodne, tak si myslím, že to získá všechno. Lindo, otázka na vás. Hádáte vy ano nebo ne? A prosím vaši odpověď. Za 3, 2, 1, teď. Hádáte? Ne. Nehádáte? Nebo jo. Tak počkejte, ano nebo ne? Ano. Dobře. Linda hádá. Tak první slovo platí snad. Nebo ne? Ne, první slovo platí, nehádám. Takže nehádáte? Ne. Nehádám. Pane Josefe, je to tady na vás. Dokud je. Niccolò Machiavelli nevěřil v dobrotu. Soudil, že všichni lidé jsou vlastně špatní. Přečtěte mi tajenku. Dokud je nutnost, nepřivede k tomu, aby byli dobří. Je to dobře. Dostali jsme se k závěru prvního soutěžního kola. Lindo, co jste nevěděla? Kterým slovem jste si nebyla? Úplně jsem zazmatkovala. Já jsem tam viděla nutit, ale ta nutnost mě nenapadla. To je ale velká škoda. Za chvilku budete vědět, proč. Ve druhé části jste jednoznačně dominovala. 8300 bodů. Pan Josef, 3900, ale především díky tomu poslednímu povedenému hádání. Celkově, Linda, 12800 a pan Josef, 13000. Jste prvním dnešním finalistům, ovšem zvítězil jste o pouhých 200 jasný, bodů. Přesně tak. O dvě písmena, o to poslední hádání. Tak to bylo loženo. Drama do poslední chvilky, tak to má být. A teď se trošku uklidníme mezi hrou, protože nabídnu celkem 5 polí. Třikrát tam budou ceny, no a dvakrát je pole úplně prázdné. Tam nic není. Jaké ceny jsou připraveny? Sada na fondy od společnosti Kika, dále roční předplatný časopisu Interview a do třetice kniha Millennium s názvem Počátek. Jako první volí postupující vítěz pan Josef. Dám za 5. Číslo 5. No. Tam je prázdno. Lindo, co vy na to? 2. Je vaše. Číslo 2. Pro Lindu tady mám cenu útěchy, čtvrtletní předplatný časopisu Sedmička, to je pro vás. Děkuju. Výborně jste soutěžila, donesla jste nám výbornou energii, tak přijdete za půl roku. Přijdu. Pozdravujte u vás v práci, mějte se moc hezky a... Děkuju. Naschledanou. Těším se na vás za půl roku. Tím končí první soutěžní kolo a před námi je další soutěžní 8minutovka a také 4 tajenky a také další 2 soutěžící. Sledujete Českou tajenku. Sledujete Českou tajenku, před námi je druhé soutěžní kolo. Moudří už vědí, že teď budeme hledat druhého finalistu, který postoupí do směnárny a pak se zkusí získat dnešní jackpot. Má hodnotu 20 000 korun. Rád bych přivítal další 2 soutěžící. Po mé pravici paní Jaroslava. Dobrý den, Jarko. Vítám vás v České tajence. A také bych rád přivítal pana Petra. Dobrý den i vám. My chlapi se shodneme na tom, že nejdřív představíme dámu. Je to tak, pane Petře? Dobře. Jarko. Odkud jste přijela? Já jsem z Prahy. Máte dobrou náladu, smějete se, to se mi líbí. Co děláte? Zatím jo. Kde pracujete? Já pracuji v račkářství jako prodavačka. Co vaše koníčky? Na co vám zbývá čas? Tak já jezdím ráda na kole, plavu, do přírody chodím. Díváte se na Českou tajenku? Občas ano. Kdo vás přihlásil? Přihlásila mě kamarádka právě. No tak dobrá. Jarko, ať se vám daří v téhle České tajence. Já vám představím vašeho soupeře. Jinak připomínám ještě zásadní věc, to připomínám oběma pochopitelně. Jedno písmeno je za 100 bodů. Chcete-li hrát se samohláskami, musíte získat 800 bodů. A uhodnutí tajenky je
za 2000 a to může rozhodovat. Stejně tak jako hádání, když už víte, když jste si jistí, řekněte, rád bych hádal. No a pak ta soutěž rázem nabere na obrátkách. Jarko, ještě jednou vás vítám, dobrý den přeji. Děkuju. Váš soupeř, pan Petr. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste odkud? Z Ústí na Torlici. Pracujete nebo už ne? Už ne. Už nějaký čas ne. Jaké máte koníčky? Čemu se věnujete ve volném čase úplně ze všeho nejvíc? Tak velkým koníčkem byl sport, to už mě teďka zdraví nedovolí, to už jen tak u televize. Ale který sport? To mě zajímá. No tak začínal jsem s atletikou a skončil jsem nakonec u kuželek. Co dál? Četba, příroda. Co čtete nejradši? Sci-fi, literaturu faktu. Co doma? Dívají se teď na vás, na Českou tajenku, říkají si, ten náš Petr soutěží, ten jim to musí dát. Věřím tomu, že ano. Já doufám, že se vám bude dařit. Základní pravidla jsem připomenul a snad ještě poslední věc, ptal jsem se i Jarky. Kdo vás přihlásil? Já sám. Vy sám chcete to zkusit. Tak ať se daří oběma. Nabízím další téma a téma si myslím, že to bude výživné a velmi pěkné. A jsou to kočky. Gillian Flynnová, americká spisovatelka, milovnice svých koček, dospěla k závěru. K jakému? Jarko, ptám se vás nejdřív. Tak M jako Markéta. Nebyl to úplně dobrý start, Petře. Buďte lepší. Jako, T jako Tomáš. V jako Václav. Jarka, to má zpět. R jako Rudolf. S jako Soňa. N jako Nora. V jako Vítek. Petr. Je jako Jana. K jako Karel. Máte 11 bodů. O jako Otakar. A jako Adam. E jako Eva. P jako Petr. Č jako Čeněk. S jako Řepa, I jako Ivana, D jako Dana, N jako Norbert. Už bylo, no, Enko, už ho tam máme. Jarko, teď můžete vy, i když vím, že je to ve velmi těžké, nezávidění hodné pozici. Prosím. Žet jako Žaneta. Ano. Ypsilon. Ještě ne, 600 bodů máte. Budu hádat. Mezitím se ozval Petr, že chce hádat. Tak Jarko, vy se musíte vyjádřit. Přečtěte si tu tajenku v rychlosti. Jestli víte, tak můžete hádat vy. Ano nebo ne? Já nebudu hádat. Nebudete. Petře, je to tady na vás. Tedy, k čemu dospěla Gillian Flynnová, tedy milovnice koček, americká spisovatelka a milovnice koček. Čtěte. Spánek je jako kočka, přijde za tebou, jen když ho ignoruješ. Naprosto přesně, ano. Body jsou vaše, získáváte je. Opět hlavní téma kočky. G.B. Shaw byl vyhlášený obdivovatel koček. Co v této souvislosti řekl Petře? T jako Tomáš. V jako Václav. S jako Stanislav. K jako Karel. A jako Anna. E jako Eva. O jako Otakar. L jako Lída. Č jako Čeněk. J jako Jana. U jako Uršula. R jako ryba. Minuta do konce. N jako Norbert. Něké I. Prosím písmeno. Z pojďte. Jako Zuzana. Ano. M jako Marie. C jako Cyril. P jako Petr. Š jako Řepa.
Čekám, že se ozve. Jako Dana. A chce hádat přece jenom. Vyšlo to na poslední pole. Petře, vy si to necháte. Nechám si to. Dobře, odpověď je negativní. Bohužel teď hádat nemůžete. Jarko, GB Show byl vyhlášený obdivovatel koček. Co v této souvislosti řekl Petr Čtetajnku? Člověk je kulturní přesně do té míry, do jaké rozumí kočce. Body jsou vaše. Získáváte je. No a musím říci, že jste se, Petře, nadechl k velkému výkonu. První 4 minuty a 2 tajenky. Také vám k tomu dopomohla smůla, kterou měla Jarka. Několikrát se snažila a ono to nevycházelo. Občas jsou takové dny. Každý z nás to má. Vy zatím 600, ale Petře, vy 12 900. Nenechte se ovšem ukonejšit tímto skvělým výkonem v první části. Před námi jsou ještě 4 minuty a 2 tajenky a tohle je stále druhé soutěžní kolo téhle české tajenky. 4 minuty před námi, zároveň také 2 tajenky a vy jste jistě zvědaví na téma. Je zde aforizmy Jana Sobotky. Petře, začínat budete vy. Poslouchejte zadání. Jan Sobotka. Český spisovatel, autor pohádek a mistr aforismů. Tak tady je hned jeden z nich, z těch aforismů. Můžete se do toho pustit? Ty jako Tomáš. Stejná historie, ono se to opakuje. Jarko, šance pro vás, ale obrovská. S jako sobota, B jako babička. Nechcete zvítězit. Petr. J jako Jana. V jako Václav. K jako Karel. P jako Petr. Opět vy. Č jako Čeňák. Petr. M jako Marie. Tak tohle je opravdu drama, Jarko. N jako Nora. Jo, jako Jana. Petře. To děláte napíravé. Z pěkně. Jako Zuzana. Máte 800 bodů. E jako Eva. A jako Adam. O jako Otakar. U jako Uršula. Žet jako Žaneta. Jarko. Ch jako Chrudim. Jaké další písmeno? Co tam dáte? R jako Rudolf. A máte 1000 bodů. I jako Ivana. Ř jako Řeřicha. Prosím, písmeno. Co tam U jako Uršula. Bohužel chyba. Petře. Pojďte, písmeno. Mohl jste přemýšlet. No. Tak něco vystřelte od boku. C jako Cyril. Bohužel. Jarka. No. Taky asi něco od boku. Co tam ještě není? Co chybí? Ypsilon. D jako Dana. Ano. U jako Uršula, je to tam žlutý. Už tam je, chyba z nepozornosti. L jako Lenka. Na to jsem čekal dlouho. Co tam dáme? No, jako... Chce hádat Petr. Jarko, byla jste o poznání pomalejší, tedy. Hádáte vy, nebo to necháte Petrovi? Prosím, odpověď. 3, 2, 1. Nechám to Petrovi. Jste měla hádat, je to jasné, necháte Petrovi. Dobře, je to vaše rozhodnutí, Petře. Čtete tajenku. Jan Sobotka, český spisovatel, autor pohádek a mistr aforismů. Tady je jeden z nich. Prosím, Petře. Choval se jako zvíře, nelhal, nekradl a nehonil se za kariérou. Proč příliš té skromnosti, bylo to jasné. Měla jste Petra na lopatě, víceméně v rámci této tajenky. Pokračujeme dál aforismy Jana Sobotky. Ještě jedna ukázka z pera českého mistra aforismu. Začínáte vy, Jarko, a máte 1900 bodů. A jako Alena, I jako Ivan, O jako Otakar, U jako Uršula. Petr. P jako Petr.
T jako Tomáš, K jako Karel, M jako Marie, Z jako Zuzana. 10 vteřin. Jarka. Je jako Jana. Ano. Ještě písmeno už nestihneme. Tuto tajenku nevyluštíme, tak si asi s největší pravděpodobností přečteme jen tak bez bodů po skončení časového limitu. Ještě jedna ukázka z pera českého mistra aforismů Jana Sobotky. Tedy nevadí, vsadíme-li na špatného koně, jen nesmíme vsadit na vola. Tak zní tato tajenka a já už znám výsledky. Ve druhé části se Jarka jednoznačně zlepšila. Škoda toho hádání. 3500 bodů, mohlo to být víc. Petr 5700. No a jak to máme celkově? Jarka 4100 bodů, Petr 18600. Jste dnešním druhým finalistou. Gratuluju. Děkuji. Jako odměna přichází mezihra a také tři ceny. Které? Sada na fondy od společnosti Kika, dále roční předplatné časopisu Interview a do třetice kniha Milénium Počátek. První volí Petr. Petře. Čtyři. Čtyřka. Prázdné pole. Jarko. Já poprosím jedničku. Jednička. Nemáte příliš štěstí v tomto okamžiku, ale víte co, pojďme se podívat, kde to bylo. Roční předplatné dvojka, kniha 3 a Sada na fondy to bylo číslo 5. Já už tady držím cenu útěchy, to je pro vás, Jarko. Čtvrtletní předplatný časopisu Děkuju. Sedmička, to je pro vás. Cena útěchy za půl roku se uvidíme. Určitě přijdu. Dobře, zapomeňte na trému, pojďte se radovat českou tajenku, mějte se moc hezky, díky, že jste soutěžila. Naschledanou. Děkuju, naschledanou. Pokračujeme dál a přichází další velký okamžik. Ano, čeká nás dnešní finále. Startuje velké finále, tohle je česká tajenka. Dočkali jste se toho kýženého okamžiku a teď se do sebe pustí pánové Josef a pan Petr. Pane Petře, jistě mi odpustíte, když budu do pozice favorita pasovat pana Josefa, protože on je tady už po třetí, dvakrát zvítězil a teď vlastně úplně naposledy jde do velkého finále. Vždycky se říká sportovcům, kteří musí obhájit titul nebo získat zlatou medaili, že ta obhajoba je nejtěžší. Vy už to jednou můžete potvrdit anebo vyvrátit, tak jaké to je po druhé a jaké to je po třetí? No, je to tak, že já jsem velmi spokojený, že jsem tady dvakrát jako zvítězil, tak už jak mám že nějaký ten úspěch za sebou, se dá říct. No, záleží na štěstí, protože tam řeknu písmenko to první, když vůbec nikdo netuší, co to může být za text a ono tam není, skočí to k soupeři a na hádání to ještě není, ale ono už doplně a je to všechno ztracený, takže je to o náhodě všechno. Je to také díky nelze, tomu velmi napinavé. Ano. Nelze dopředu jako se chvástat, že určitě vyhraju. Myslím si, že soupeř se na to dívá taky tak. Jo, to říkáte velice dobře. A propos, sledoval jste výkony Petra před chvilkou? Sledoval, no, nahrál hodně bodů, jako, tak to jsem obdivoval. No. No, tak musím se snažit. Je to tak. No. Pojďme se do toho, pánové, pustit. Nabízím téma. Zapomenutý čert. Přeměna čerta Trepy Fajksla v Matese pokračuje úspěšně také proto, že se mu líbí čepice po neboštíkovi, jenže nemůže si ji nasadit přes rohy. A dírky do čepice nesmí udělat. Ale pak dostane nápad. Začíná pan Josef. L jako Ludvík, N jako Neruda, T jako Tomáš, S jako Svatopluk, R jako Rudolf, E jako Emil, J jako Josef, A jako Adam, Y. A teď může pan Petr. Č jako Čeněk, B jako babička. Opět Bčko zklamalo. Josefe. Měkké I. P jako Petr. Mm-hmm.
U jako Uršula. O jako Otakar. K jako Karel. V jako Václav. M jako Marie. Dostali jsme se k závěru, Josefe. Získal jste první tajnku, také zároveň body za ní. Vy mi přečtete za chvilku, ještě vám ovšem přečtu jednou to zadání. Přeměna čerta Trepy Fajksla v mate se pokračuje úspěšně také proto, že se mu líbí čepice po neboštíkovi, jenže nemůže si ji nasadit přes rohy a dírky do čepice nesmí udělat. Ale pak dostane nápad. Jaký? Počkat. Jeleni to prej otloukají o strom. Ano. Je to tak, je to správně. Tajenka je na světě. Ještě 2 minuty a skončí první část tohoto finále. V převýchově čerta na člověka hodně pomáhá to, že plajznerka umí upéct. Petr. T jako Tomáš. V jako Václav. K jako Karel. 900 bodů. O jako Otakar. E jako Eva. A jako Adam, tvrdé I, H jako Hana, Č jako člověk, L jako Ludmila, P jako Petr. Josefe. R jako Rudolf. Petr, opět to máte zpátky. Eš jako Šárka. Rychlé střídání. Je jako Josef. Co dáte dál? Měkké I jako Ivan. No jako Neruda. Jaké písmeno? D jako David. S jako Svatopluk. Dobře. M jako Marie, U jako Uršula. Očekávám hádání? Nebude? Prosím písmeno. Zkuste to. Něco tam být musí. Čas nám utíká. 12 vteřin. Budu pojďte, hádat. Chce hádat Petr, vy jste to rozřešil. Josefe, vy si asi nejste jistý. Ptám se vás, co vy na to hádáte, ano nebo ne? Prosím, odpověď. Už mě to napadlo, ale mohl bych taky přijít obory, takže nebudu. A děláte dobře. Petře, je to tedy na vás. Do tohoto kroku vstupujete s tím, že máte na kontu 2700 bodů. Možná jich bude víc. Zapomenutý čert, hlavní téma. V převýchově čerta na člověka hodně pomáhá to, že plajznerka umí upéct. Petr čte tajenku právě teď. Jak jsou takovýhle buchty, to jsem hned jiný člověk. Získáváte body, je to vaše. A zdá se být toto finále zatím velmi vyrovnané. Petr získal zatím 4900 bodů, no a pan Josef 6800. Nebudeme stahovat kalhoty dolů, protože brod je opravdu ještě velmi daleko. Nevíme, kdo zvítězí. Čekají nás ještě 2 tajenky, 4 soutěžní minuty a věřím a pevně doufám, skvělá hra. Pojďme rozhodnout toto finále. Pánové, další téma, Jára Cimrman. Máte rádi tuto postavu? Petře? Já ji moc nemusím. Ne, to jsem nečekal, že se jde člověk, který by úplně nemusel Járu Cimrmana. Pane Josefe, vy jste na tom jak? No, tak já to zrovna taky nesleduju. No. A já to miluju. No. Nevadí, pojďme se popasovat s tímto tématem. Cimrman mezi svými v Praze. S Antonínem Dvořákem se vřele vítá. Dvořáku, tak už jste z Nového Yorku doma? A co na to Dvořák? Petře. T jako Tomáš. S jako Stanislav. N jako Norbert. K jako Karel. P jako Petr. Může pan Josef? M jako Marie. Ž jako Žofie. Šestset bodů, co dál?
R jako Rudolf. 700. B jako Božena. 800 bodů. A jako Adam. Y. E jako Emil. I jako Ivan. C jako Cyril. Chce hádat pan Petr. Pane Josefe, otázka je na vás. Jste tázán. Hádáte vy? Prosím, dejte mi vaše rozhodnutí, pokud možno rychle. No, tak budu hádat. Budete hádat vy? Ano, Petr se směje, už zná tu tajenku. Cimrman mezi svými v Praze. S Antonínem Dvořákem se vřele vítá. Dvořáku, tak už jste z Nového Yorku doma? A co na to Dvořák přečte, pan Josef? Doma je doma, taky by ses už mohl usadit, Cimrmane. Je to tak. Body získáváte. Cimrman mezi svými v Praze, pro mě skvělé téma, pokračujeme v tomto trendu dál. I v Praze myslel Cimrman na velké úkoly, které ho teprve čekaly. Jaké to byly úkoly, pane Josefe? E jako Emil, A jako Adam, I jako Ivan, O jako Otakar, T jako Tomáš, P jako Petr. Petr může. M jako Marie. R jako Rudolf. Y. A jak... To už tam bylo. Dobře. Co dáte dál? Jaké další písmeno? H jako Hana. Z jako Zuzana. Co zkusíte dál? B jako Božena. Bčko. Josefe. K jako Karel. No jako Neruda. S jako Svatopluk. D jako David. V jako Václav. J jako Josef, U jako Uršula, F jako František, L jako Ludvík. Nebo Lupíneček. Máme to tam. Cimrman mezi svými v Praze. I v Praze myslel Cimrman na své velké úkoly, které ho teprve čekaly. Na jaké to nám přečte pan Josef? Trojtaktní motor, zvukový film, vyzdvihnout Komenského. Ano, uznávám vám to. Finále se dostalo ke svému závěru. Druhé 4 minuty nabídly cimrmanovské téma, ve kterém Petr získal 1800 bodů, ale pan Josef, vy jste se rozšoupl. 10800 bodů. Celkově, jak to vlastně dopadlo? Petr, 6700 a vítězem téhle české tajenky, stejně jako dvou předcházejících, se stává pan Josef, získal jste 17 600 bodů a já vám gratuluji. Děkuji. Gratuluji. Děkuji. Výhra je vaše. Nyní je před námi mezihra, to znamená celkem 5 polí, 3 ceny, bohužel také dvakrát nic. Mám zde balíček z doplňky stravy, do společnosti věnovala společnost Pharma Active, za druhé roční předplatné časopisu Instinct a do třetice mísa na salát akácie od společnosti Kika. Tak pane Josefe, co byste rád nejdřív mi řekněte? Ono je pěkný všechno, kromě těch nicek. Tedy, dejte. To řekl každý, tak já dám dvojku. Roční předplatné. Pojďme se podívat, kde byly ostatní ceny a hlavně, kde bylo dvakrát nic. Nic, trojka a pětka. Pane Petře, pro vás mám cenu útěchy. Čtvrtletní předplatné časopisu Sedmička, to je pro vás. Mějte se moc hezky a naschledanou v české tajence. A možná, že už brzy, ale k tomu se ještě dostaneme. Pan Josef zvítězil a teď na něj čekají nástrahy směnárny a pak se pokusí získat svůj další jackpot. Už jednou se to podařilo, jednou už jackpot získal, tak uvidíme, jak se mu bude dařit teď v téhle české tajence.
A tohle je úplný závěr. Dostáváme se do poslední části téhle české tajenky. Čeká nás směnárna a také hra o jackpot. A musím říci, pane Josefe, že váš talisman, o kterém jsme hovořili, má jednoznačně sílu, má energii a nosí vám štěstí. To určitě, o tom není pochyb. Dobře, čeká vás tedy směnárna. 10 soutěžních otázek, máte na to 100 vteřin a za každou správnou odpověď získáváte 1760 korun. V každém slově, které hádáte, tak vám napovíme písmenu, ale to vy velice dobře víte. Jste připraven? Jsem připraven, můžeme. Jdeme na to. Začíná směnárna. Umí, na co sáhne? Macher. Jo. Jméno bohatýra Muromce. Ilja. Ano. Nápadník z francouzštiny. Amant. Jde vám to stejně jako minule. Spevňují podrážku. Cvoky. Přesně. Číslo 5. Kus rodné země. Hrouda. Perfektní. 6. Rostlinný klobouk. Slamák. Krásná otázka. Papírový pytlík. Papírový pytlík. 49 vteřin. Pojďme dál. No, nevím. Kornout. Žene auto dozadu. Zpátečka. Výtečná otázka a dobrá odpověď. 9. Vstřícný ústupek. Vstřícný ústupek. 25 vteřin. 9. otázka. Předposlední. Pokud nevíte, ještě přemýšlím. Netápejte, anebo tápejte klidně. Vstřícný ústupek. Nevím. Kompromis. 10. proslavil je Zeppelin. Vzducholodě. Perfektní odpověď na závěr. Pane Josefe, 8 správných odpovědí a v rámci této směnárny, v rámci vaší normy, ano, jste teď, protože jste byl úspěšnější, získal celkem 14 000 a k tomu 80 korun. Před námi je právě teď závěrečná hra o jackpot. A pojďme se podívat na pole, protože díky vám je to opět zajímavé. Ta matematika bude trochu jiná. Nebudeme se upínat k tomu prvnímu zásadnímu poli, kterým to je jackpot, který má hodnotu 20 000. A to je první pole, které můžete získat. Nejbohatší je pole plus 50% k vaší výhře. Toto pole má dnes hodnotu 21 120 korun. Pole třetí, vaše výhra 14 080. Pole čtvrté, vaše výhra minus 50%, to je 7 040 korun. A pole poslední, páté, to je bankrot a tam je to bohužel za nulu. Otázka je jasná. Na vás, pane Josefe, po třetí a naposledy, které číslo tam dáte? Co na tím vymyslím, dám 2. A prosím o číslo 2. To snad není pravda. Dobrý. To snad ne. Dobrý. Vy máte za 3 účinkování 2 jackpoty. Vy jste dnes vyhrál 20 000. No perfektní, ale ještě potřeba dodat, že kdybych chytil dvakrát plus 50, tak jsem měl ještě víc, než jsou jackpoty. Ale vy máte jackpot. A je to bezvadný. Já bych... Je to bezvadný. Kde byl bankrot? Kde bylo plus 50%? Je to neuvěřitelné. Bankrot 4, to je neuvěřitelné. Konečně jsem tak jednou klikař. To je jednička. No. Jste velký klikař, nebo naopak. Amulet. Štěstí vám přeje a ten amulet, toho bych se v životě nezbavoval. Vážený to pane Josefe, byl jste 3x v české tajence, 3x jste výborně bojoval a na konci jste všem sebral vítr z plachet díky jackpotu. Zde je vaše obálka s vaší úžasnou výhrou. Získal jste celkem, a teď poslouchejte dobře, 51 640 korun. Pane moderátore, já bych si dovolil odpovědět svoji básníka. Bylo to překrásné a bylo toho dost, myslím, jako tady ve studiu, celá ta hra, i ta výhra samozřejmě. Naprosto přesně, v tom nejlepším je třeba přestat. Já vám gratuluji, přijdete za půl roku. No, jak bych rád, jestli mě vyberete, tak já se hlásit budu. Gratuluji ke skvělému účinkování. Děkuji moc. Mějte se moc hezky, nashledanou. No, nashledanou. Sami jste to viděli, přes 50 000 korun získal pan Josef ze 3 českých tajenek. 2x získal jackpot. Prostě když se daří, tak se daří. Já doufám, že jste se dnes dobře bavili u české tajenky. Tak se dívejte i příště a kdo ví, možná, že zase padne jackpot. Ona už je to vlastně taková skoro norma v rámci posledních dílů české tajenky. Díky, že jste se dívali. Nashledanou. Teda,
Chápete to? Nechápu.